Ahoj, se vám hlásí doktor Z a po roce a pod ní možná dokonce s novým DLC k hromaři Graveyard Keeper obdržel nové DLC, které se jmenuje Better Safe Soul, což samozřejmě v rámci všech těch názvů jejich DLCček odkazuje na další seriál po Breaking Bad, Stranger Things, Game of Thrones, tak Better Call Saul, Better Safe Soul, raději zachraňme duši. Uvidíme, budeme zachraňovat nějaký duši. Jsou tam nějaký nový mechanik, je tam nějaká nová hlavnější vedlejší postava. A vůbec ale teďka nemám nejmenší tušení, jak to bude probíhat zase v rámci toho, když to teďka spustíme, co se bude dít, kde začne ten příběh, tak je možný, že občas nějaký střih bude, protože v tom bude zmatek a možná třeba začnu zase od začátku, ale to intro nechám takový, jaký je, tak hledáme play. Tak, my tady máme, no vidíte to, no není to rok a není to ještě ani rok, ty bláho. Ne, vlastně možná, no od konce ne, ale od začátku možná ano, tady 12. října jsem hrál naposledy, loni, no října, listopadu. Takže bylo nějakých 17 dílů, jeden díl denně byl asi, takže je možné, že to tak nějak možná vyšlo i, nevím, každopádně pojďme to spustit, uvidíme, jak to začne. Když jsem koukal na pár starších dílů, snažil jsem se vzpomenout na nějaké staré hlasy, nebo taky, jestli biskup tam bude. No tak uvidíme, co se bude dít, protože vůbec se si nepamatuju, jak se to hraje. Nehrál jsem to a jo, Universal Bag, jo, my to máme tady, ty bagy, ok, takže máme ty bagly. Máme ten teleport, jasně, máme dorty, tím můžeme doplňovat energii, super duper, máme speed potion. No, Mumla bude mít zase práce, nevím kolik, protože mi to hnedka mě pustí. Jo, tohle je nový mimochodem. Hnedka mám jít do práce, jo, hnedka mrtvola, tak všichni, tak jdeme ven a uvidíme, co se bude dít. Tady dřevo připravený, vykácený to tady, jajajaj, dlouho jsme tady nebyli, hrobaři. Mrtvola tady, mrkev tu je, počkej, tady máme tělo nějaký, a je, ježiš, to se hejbe to tělo ještě, počkej, what? To tělo se hejbe, oh. Je to krásný den na bonusovou mrtvolu, počkej, ona se furt hejbe. Možná ten chudák zemřel nedávno. Nikdy jsem ještě nerozřezal teplou mrtvolu. Necháme ho trochu vychladnout a postaráme se o něj později. Cože? Ty jsi naživu? Dobrá, pomůžu ti, ale uklidni se, jo? Jinak ti nemůžu postavit a... Dobrá. Dobrá práce, kámo. Kde to jsem? Je tohle vesnice? Jo, ale jak si se... Předpokládám, že ty jsi hrobař, že? A my jsme v várnici, teďka. Ano, jak si se... Na tohle žvástání tady není čas. Jmenuji se Jurik. A to musí teďka stačit. Mám potíže. A přinesl jsem ti hrobařovou knihu od strašidelného muže s jizvou. Keeper možná bude, nevím, možná, co to bude. Podle té knihy jsou zde zavřené dveře v márnici. Myslím, doufám, že jsi si jich vědom. To jsou ty dveře, ano. Dej mi klíč, hrobaři. A já nevím, co chceš za klíč? To si děláš srandu, že? No, nedělám. Myslím to docela vážně. A nemáš vůbec ponětí, co za knihu právě držím v ruce? Ne, vůbec. Sakra. Poslouchej mě velmi pozorně. Trochu ti z ní přečtu. A já jsem přilepil klíč se žvíkačkou na vnitřní stranu lebky. Nemám nejmenší ponětí, o jakou lebku se jedná. A nebo kde je. A samozřejmě
Nejsem hrobař. To je tvoje práce. Najdi a přines mi ten klíč. A co se stane, když tak učiním? A ty se starej o ten klíč a já se zatím podívám po té klíčové dírce. OK. Jedinou lebku, kterou znám, je tamhle vlevo Gary. Tak možná se podíváme na Garyho. Počkej, ale já potřebuji tu mrtvolu tady někde uskladnit. Mizně. Já nevím, jestli je Jurik. Já budu mu říkat Jurik. Protože Eurik. Budu říkat Jurik, protože máte Eureka, že jo, jako v angličtině, tak to je Jurika, tak předpokládám, že to, ta výslovnost bude podobná jako Jurik, Jurika, nevím, to je jedno, bude Jurik. Gary, nemáš náhodou žvíkačkou přilepený klíč vevnitř? A je to ten začátek, tyjo. Pokusíme se mu vysvětlit situaci, a já furt tady mám zamknutý tohle, to nechápu, co to je. To už jsem teďka narazil v tom minulém videu, v posledním videu z toho DLCčka minulýho. About the Amulet of Spirit Summoning. To se musím podívat na nějakou wiki pak. Lepší asi bude, když nebudu zmiňovat nic o tom klíči, který by měl být přilepen uvnitř jeho hlavy. Jen se podívej na svůj obličej. Co máš za lubem? Nic. Jenom jsem nad ničím přemýšlel. Nikdy jsem tě neviděl to dělat. Nikdy jsem tě neviděl přemýšlet takhle předtím. Dělám si srandu. Tak, co máš na mysli? Jenom jsem tak přemýšlel, že by sis možná mohl užít trochu čištění. Já? Myslím jako, že musíš být asi, že jsi musel být v zemi zakopaný na dost dlouhou dobu, co? A celý dny tady sedíš v tom prachu a mezi mrtvými těly. Co kdybych tě trochu očistil? Abys hezky voněl se s náznakem, s nádechem piva. Sakrble, nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Ty jsi opravdu šikula, jo, chytrý. Jo. Jdu do toho. Tak, jo, a my musíme přinést bronzový pivo a nějaký písek asi. OK, dobrá. Tak to bychom měli mít tady zajištěný někde. Ježišmarja, to jsme nebyli u hrobaře dlouho. No, já mám ještě pár nedodělaných achievementů u hrobaře. Většina z nich spadá do kategorie rybaření, což je úžasná záležitost. Záležitost, která se mi moc nechce tady činit. mrkev a čočku můžeme nějakou čočku tady, zlatou čočku, jsem zlatou čočku, tak jo. A pivo teda musíme, jo, bronzový, možná, já nevím, jestli musíme bronzový, anebo stačí, nebo jestli můžeme i třeba stříbrný. A co tam byl písek, ten někde se bereme, OK. Tohle vypadá na dobrý místo, kde můžeme zutulnit můj dům. Možná pak budu moc přestat snít o té lepce. OK, co tady můžeme dělat? Burning Witch. Jsou asi obrazy? Koberec? Nábytek? Wow, tady věcí. Oh, silk. Počkej, hedvábí to kupuju jenom nikoho, ne? To si musím koupit. To neuděláme, to uděláme. Household utensils. Rack, OK. No pivo by mělo být dole, jestli tady nemám ještě nějaký jako kvůli vaření nebo něco. Vypadá hodně. Pivo a písek, pivo a písek. Tady vypadá, že není, tak půjdeme dolů. Ježiš, to je hele, zlatý pivo. Tady jsme nebyli dlouho, jenže on mi to všechno odnáší, to pivo, mám nějaký pocit, že jo. Jouda. Můžu udělat manuálně pivo, tamhle teda tady je manuální, myslím, že jo, ne? Mug of beer, jasně, výborně, tak udělej tohle, craft, tak a teď musíme počkat, dokud to nevycraftí. Tak tady budeme čekat, budeme se podívat zatím asi někam jinam, jak to tady vůbec jsme zanechali, to je vždycky jak vracet se po nějaký strašný dlouhý době někam, kde jste bydleli nějak dlouho, jo, nějakou dobu jste někde bydleli. A pak se tam vracíte po opravdu dlouhý době. Všechno je stejný, ale zároveň jiný.
Tady je to všechno připravený. Mám tady, tady písek, není, tady jsou ty certifikáty, musím taky odevzdat asi do hospody. Tady by mělo jít někde vykopat písek, že jo. Já ho možná někde mám, asi v truhle, ale to možná bude... Asi bude rychlejší ho tady najít a vykopat. Tady byla někde světlušky. Tady byla někde ta hrouda, tady je hrouda. Tak. Tak, dobrá, máme písek. Co ty světlušky můžeme pochytat? Ne. Okay. No já jsem zvědavý, co teda tohle nový DLCčko přinese. Mělo by tady, mělo by nám to, můžeme vzít tu kládu, když už jsme tady u toho, mělo by to odemknout nějakou možnost, co se týče duší, či co. Takže to je zase nějaká nová mechanika, která se tady má v hrobaře objevit, tak nevím, co to bude. Ta nová postava, tady je písku, která teda rozvine dál příběh. Otázka je, které postavy se vrátí, že jo, zase zpátky do příběhu, které budeme, se kterými se znovu setkáme. Já nedělám víno vůbec tady. Už tady neděláme víno, dělej víno. Tak a no, takže to všechno bude takhle obilí. Já nemám obilí, ty bláho, musíme donést obilí, než se udělá to pivo. To všechno, to jsem zvědavej, jak to proběhne. Psali na... Můžu tady vzít? Ne, tady je crafting. Psali na Steamu, že teda to DLCčko by mělo být zhruba na nějakých 6 až 12 hodin. Samozřejmě jak dlouho, jak rychle to prolítnete, asi to už je jako na vás. Ale... počkej, jak se to dělalo? Ne, to je všechno, já nechci všechno. To je jedna. Ok, tak to vezmu takhle. Já myslím, že šel jeden stack, CTRL, ne, CTRL je tohle, ALT, ne, OK, double click, ne, to nejde, OK, tak nic, no, tak já myslím, že šlo kliknout nějakým způsobem a že celý ten stack mi to přesune, ty vole, OK, stop, OK, tak, jo, dobrá, a jo, jako nějak plácat se tady asi zbytečně dlouho nebudeme, ale zase taky nechci to úplně prolítnout, pivo. Nechci to zase zbytečně prolítnout jako během chvilky, že jo? To je jasný. Takže uvidíme. Tak, půjdeme, vezmeme to asi tudyma. Možná rychlejší je to venkem, ale co? A ježiš, doufám, že toho písku jsem neměl mít víc. Teď mi tak napadá. Doufám, že toho písku jsem neměl mít víc. Ne, dobrý, jeden. Tak, začneme. Úkol dokončen. Seš připraven shine like a diamond, zářit jako diamant, shine bright like a diamond, budu tak hustej, jak budu umytej, měl bych se bát, že se mě bude pokoušet někdo ukrást, tady v okolí nikdo není, Gary, vypadáš dneska nějak divně, víš? To si nemyslím, jenom spousta věcí na práci. Tak začneme. Opatrně kolem mých nosních dírek, jsou trochu citliví. Cokoliv chceš, Gary. Jo. To přesně bylo to místečko. Ta vůně. Musím říct, že máš pěkně jemné ruce. Děkuju. Užij si svou čistotu. Tak jo, ok. Co jsme získali? Klíč jsme získali. Starý zrezavělý klíč. Se stopami žvíkačky stále přilepenými. Proč to Eirich? Počkej. Tady je Eirich a tam byl Jurik. Tak... What? No konečně! Už jsem si chtěl tady natáhnout a dát si šlofíka. Potřeboval jsem chvilku najít ten klíč. Rychle, dej mi ho. Takže našel jsi tu klíčovou dírku, nebo co jsi to hledal? To si píš. To byla hračka. Oj. Nový prostor. Velký nový prostor. Aj. Oh, můj. Bordel. Co se tady stalo?
Všechny ty pracovní stoly jsou absolutně rozflákaný. Jenom spousta rozbitého piva, nebo spousta pivních a sklení z vína. Co teď budeme dělat? Ale fakt, co se tady stalo? No, už jsme tady. Možná bys mi mohl konečně říct, co se sakra děje. Vypadá to, že nemám na výběr. Ale poslouchej, jak jsem řekl předtím, mám problém. Ve skutečnosti jsem na útěku. Spáchal jsem takový malý drobný zločin. Zločin? O to se neboj. Nikoho jsem nezabil nebo nezranil. Je ve městě je trochu poslední dny složitý život. A je ještě složitější pro různý typy kriminálníků. Musel jsem si ukrást svoje vlastní peníze, abych si koupil tuhle hrobařovou knihu na černém trhu. Ale ve zkratce, abych utekl a zahladil své stopy, jsem předstíral, že jsem mrtvola a čekal jsem fakt dlouho. Tak. Jo, počkej, což tam bylo? Ježišmane, jsem to... Kde jsou ty úkoly? Find něco. Ne, to jsme splnili asi. Jo, to jsme asi splnili už. OK. Vděčnost duší. Soul's gratitude. Takže my tady uklidíme. OK. Sklo. Broken. A to můžeme asi možná dostavit, co? Jež, to budeme muset opravovat ty stoly asi, ne? Co je tohle? Nějaký krystal. What? Face faceted diamond? Co to znamená? Tak. To je jak z pátýho elementu. To je ale úplně jak z pátýho elementu. Tahle ta socha, řekněme. OK. Tak. Počkej, tady propadlo ještě dolů vlastně. Dobrá, takže co? Truhla a paleta. Nic nemůžeme odstranit. Ne, OK. Vypadá to. Takže co dál? OK, jo, ještě si musíme promluvit. Co dál? Jak jsi se dostal k tomu, že jsi žil ve městě? Jednou za deštivého večera mě nějaký soudce vzal k sobě domů. Díky němu jsem měl střechu nad hlavou a jídlo. Měl jenom jednu podmínku, že se stanu jeho asistentem. Soudce měl starého sluhu, ženu, no starou služku, docela vzdělanou. Naučila mě, jak číst a psát. Tak jsem začal jednat s tunou monotónního papírování a s různými typy lidí. Proč jsi se rozhodl utéct z města? Ve skutečnosti jsem nikdy nechtěl utéct. Ale co se stalo? Nikdy jsem neočekával, že biskup byl takový křivák. Cože? Biskup a křivák? Podvedl mě, obral mě o hodně peněz. Skoro jsem prodal všechno, co jsem měl. A za tohle zadlužení mi biskup slíbil, že očistí mou duši od hříchu během služby v místním kostele. A všechno, co jsem od něj dostal, byla nějaká pitomá ta modlitba. A samozřejmě to, že mi Bůh odpustí. Očistit tvou duši od hříchu? Jo, však víš, měl jsem už dost svého nudného života, dokonce jsem viděl papírování a tváře v mých snech, dokonce se mi o tom zdálo. Tak mnoho hospod a mnoho bytek, bordelů s jejich nafintěnými šlapkami. Nudné soudní stání a nekonečné překřikování a různé souboje. Už jsem toho měl pokrk. Všichni neseme vlastní hříchy,
to nás učí, že? Tak jsem si taky myslel. Ale co když bych se jednou mohl očistit od hříchu? Zhluboka se čerstvě nadechnout a být svobodný. To, tak proto jsi tady? Ano, podařilo se mi najít hrobařovu knihu na černém trhu. Abych ji získal, musel jsem vzít všechny veškeré svoje peníze zpátky od toho šarlatána. Přirozeně, je podivné, že nevíš nic o té knize, ale co se dá dělat? No, já nejsem jediný hrobař. Chápu, tak to hodně vysvětluje. To vysvětluje, proč vypadáš tak ztraceně. Nebo tak mimo. Tahle knížka obsahuje poznámky na procedury, které vylečí tvou duši od jejich hříchů. A jak je to možný, to nechápu. S malou pomocí od těchto poničených pracovních stolů. Taky to něco říká ohledně léčení živé duše. Ale sakra, některé ty stránky jsou prostě vytržené. Dneska už nemůžeš nikomu věřit. Možná na to můžeme přijít společně? To je skvělý nápad. Tahle místnost a všechny její obsah jsou tvoje. A na oplátku mi pomůžeš vyřešit můj malý problém. Platí? Jasnačka, platí. A co budeš dělat dál? To ještě nevím. Ale rozhodně tady musím na chvíli zůstat. Pravděpodobně mě furt hledají. Vidíš ty dveře? Ano. Je tam malá místnost. A já se tam zašiju. A nebudu překážet. To se nemusí dělat starosti. Nemusíš se bát. Žádný člověk tě tady nebo cizinec tě tady nenajde. To je skvělý. OK. Počkej. A co mám dělat já? Podívej se. Tady se to píše. Že bych chtěl zapracovat na nějakých těch pracovních stolech s těma návodama. No, s těma plánkama. Musíš to tady všechno vyčistit. A soudě podle toho, jak je ta knížka napsaná, hrobaři jsou vysoce inteligentní individua. Jsem si jistý, že budeš vědět, co dělat dál. Co je tohle? Hej! Juriku, víš, co je tohle? Nemám nejmenší ponětí. Podíváme si, jestli ta knížka něco říká o nějaký krabici. To vypadá jak z toho, z krotitelů duchu trošku. No, nic moc. Jenom trocha tučného textu, který říká, že je lepší se toho nedotýkat. Je tam červený tlačítko? Ale to... To... Vlastně díky tomu se chci o tom dovědět ještě víc. O tom, co je uvnitř. Možná bychom se toho opravdu neměli dotýkat. Poznámky v knize ještě se nemýlily. Ale no tak, co se může stát? Já nevím, možná je to naplněno jedovatými spórami. Pár špinavých ponožek. To je to největší nebezpečí, který tahle bedna skrývá. Zajímavé. Nemůžu na to přijít. Možná bychom si měli sehnat nějaký nástroje? Není potřeba, to zvládneme. Ko? Sakra, to bolelo. Protože jsi to opravil. Co sakra seš zač? Mám tu stejnou otázku. Kdo sakra jste vy? Já jsem hrobař a tohle je Jurik. Obyvatel města. Myslím teda bývalý obyvatel města. A ty seš? Nevím, kdo jsem. Nemám ani jméno. Narodil jsem se v této kopce. S pomocí hrobaře s knírkem.
No, jestli nemáš jméno, tak bychom ti nějaký měli dát. Budeme mu říkat R.I.P.O. Ripple. Juriku, něco jednoduššího pro naše vlastní dobro. Musíme to říkat furt. Dobrý, to byl jenom for. Dobrá, přijdu na něco jednoduššího. A co třeba... Jo, mám to. Mám, líbí se mi tvůj výraz. Takže ti budeme říkat Smiler. Usměváček. Myslíš si, že to je dobrý nápad? Líbí se mi to. Zní to vtipně. Předpokládám, že jsi byl v té bedně zavřený docela dlouho. Kolik času uběhlo? To nevím. Rozhodně víc než několik let. Vypadá to tak. Dobrá. Rád jsem tě poznal, usměváčku. Ale my už půjdeme. Máme nějaký věci na práci. Nice. Máme návod? Lánek? Ten kontejner na duše? A pracovní stůl. OK, takže spiritualismus, nám to odemklo novou technologii. Oh la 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 la. Jo, a my na to budeme potřebovat ty duše. To gratitude. OK. Tak jo. Máme úkol. Zjistit o něm víc. Jo, a máme si ještě tady promluvit s Jurikem. No, ale já si myslím, že pro dnešek z téhle epizody to stačilo. Pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuju za sledování úvodní epizody k novému DLC Better Safe Soul z našeho hrobaře Graveyard Keeper. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.